Dobrý den, mé jméno je Štěpán Šperka a jsem realitní makléř společnosti Remax. Právě se nacházíme v Rousínově, kde máme na prodej tuto zděnou chatu. Výhodou je vrtaná studna, která je hluboká 30 metrů. V chatce je zavedena elektřina 220 i 380 V. Pozemek je velký 393 metrů čtverečních a nachází se na něm 11 jabloní, 3 hrušky, 1 broskev a 1 švestka. Pokud vás chatka zaujala, neváhejte mě kontaktovat na mém telefonní čísle 725 025 916 nebo e-mailem na stepan.sperka@re-max.cz a do chatky se podíváme společně.